ale těžko se to odezírá z gest. Ale do branky jde Patrik Roa. A proti němu pojede první náš hráč. Tak ne. Režisér přenosu Jim Marshall ohlašuje do sluchátek, že první pojede Kanada, ale v brance je Roa. Bill McCreary už ovšem posílá svého krajana na kanadskou lavičku. Zatímco Dominik Hašek se pomalu chystá, pomalu si probírá kartotéku střelců z kanadského týmu. No, Kanaďané mají na výběr, ale my také. Navíc Kanada není zvyklá na takovýhle závěr zápasů. Pamatuje si, Eric Lindros rozhodl penaltový rozstřel ve čtvrtfinále zimních olympijských her v Maribelu proti Německu. No, viděli jsme tam nějaký papír, ale nebylo nám jasné, kdo půjde. Nemohli jsme to na tu dálku přečíst, ale už by měl Dominik Hašek jít do branky a co je jasné, že za soupeře bude jako první zkoušet štěstí Theo Fleury. Tady je papírek Kanaďanů. Tak místní hlasatel představí hráče, kteří pojedou. Kterých pět jmen je na jednom a na druhém papírku. Fleury, Burke, Newvondijk, Lindros, Shanahan. Z našich. Reichl, Ručinský, Patera. Dál jsem to nestihl. Jágr a poslední Růžička. Naši se všichni teď chytli na střídačce kolem ramen. Vzývají společně hokejový osud. Fleury v brance Hašek. Hašek chytá! Dominik se položil, Kanaďané budou určitě mířit nahoru. Ale Hašek má skvělé betony a lapačku. Ramenem Dominik vyrazil. A výhoda je na naší straně. První z našich pojede Robert Reichl. Naši se znovu chytají na lavičce, tak aby byli všichni propojeni. I doktor Ziegelbauer na konci řady. Tak, Roberte. Gól! Vedeme 1-0. Jsi pašák, Albi. Naprosto přesná střela. Tak, vedeme 1-0, ale ta série je dlouhá. Do branky jde znovu Dominik a na ledě už je nejzkušenější z Kanaďanů vedle greckého Raymond Burke. A nedal, přestřelil. Burke přestřelil, stále vedeme 1-0. Hašek nebyl po druhé překonán. A na ledě už je Martin Ručinský. Doktor Ziegelbauer na konci toho řetězu. A Martin Ručinský startuje proti Rovi. A ten kryje. Nevadí, stále po dvou sériích vedeme 1-0. Martin to skučil do backendového blafáku, ale Roa dobře vykryl prostor. Joe Newvondijk, věčný smolař kanadské reprezentace, tady hraje svůj nejlepší reprezentační turnaj. Dominik Hašek si vyjíždí. Skvěle, Dominiku!
Až bude někdo Haškovi tesat sochu, tak ho musí vyobrazit v rozkleku. Není možné překonat našeho brankáře v dolních rozích. Pavel Patera, toho Roa vůbec nezná. Nedal. Stále je to těsné, po třetí sérii vedeme 1-0. A na ledě Erik Lindros, který už jednou dnes byl v roli zachránce kanadského, přihrával na vyrovnávací gól, teď stojí proti Haškovi a už se rozjíždí. Hašek neuvěřitelně hokejkou, nebo čím, já vím, ani čtvrtý Kanaďan ho nepřekonal a teď má všechno v rukou Jaromír Jágr. Pokud dá, tak jsme ve finále. Podívejte se, Lindros trefil tyč, takže i štěstí stojí při velkých. To je dobře. Jardo, je to na tobě. Tyčka! Tak se podívejte, už po druhé stojí při Kanaďanech všichni hokejoví bojové a Brandon Shanahan musí dát, pokud ne, jsme tam. Je to tady! Jsme ve finále! Dominik chytil, jsme ve finále! Dokázali jsme to! Česká republika vítězí nad Kanadou po samostatných nájezdech 2-1. Hašek nepustil ani jeden nájezd. Reichl dává vítězný gól. Vždycky jsem si myslel, že Vídeň bude vrchol, ale teď je vážně ohrožena. Byl to obrovský zápas, nádherný zápas, ve kterém jsme byli blíž vítězství už v normální hrací době, ve kterém jsme byli aktivnější, ve kterém jsme zcela zaskočili soupeře a ten až 63 vteřin před koncem dokázal vyrovnat. Teď se tam z té hromady valné zvedá Dominik Hašek, který si dá další zářez na pažbu. To byla fantazie. Soupeři se loučí. A my teď budeme v klidu večer japonského času sledovat, kdo bude naším soupeřem ve finále turnaje století.